Přátelé, asi všichni víme, že situace v naší zemi je neudržitelná. Prostě buď to skončí tak, že tato země úplně zbankrotuje, nebo bude vymazána z mapy, nebo to skončí výbuchem násilí. Ještě takhle, já jsem se rozhodl, že uděláme ještě poslední pokus, jak obrátit vlastně vývoj v této zemi. 21. března roku 2014 se na všech náměstích velkých a krajských měst uskuteční akce s názvem Vymítání exekutorů. Ti lidé, kteří nám vládnou, jsou v lepším případě naprosto nevědomí ignoranti, v horším případě zločinci. Je to zločinné spiknutí proti lidem této země. Tito lidé laskavost a dobrotu považují za slabost a hloupost. Oni musí poznat naši sílu. Ano. Uděláme všechno pro to, přáteli, nějaké zkušenosti už máme, a abychom na ty náměstí dostali 10 tisíc nebo i 100 tisíce lidí. Na těch náměstích bude symbolicky budou naraženy figuriny exekutorů na kůl, bude tam program, který přitáhne i lidi, které řekněme, demonstrace příliš netáhne. Takže tímto vás zvu k spoluúčastí na vymítání exekutorů 21. března 2014. V každém městě to dostane na starost jeden člověk a prostě zkusme ještě jednou probudit národ. Jinak je s touto zemí a národem konec. Informace se budou objevovat, už se objevují na stránkách Opona 2009 začít a Holešovská výzva začít. Tisknou se letáky, kontaktuju lidi, kteří zůstali, pořád je nás několik set po republice, takže je šance to rozjet. Ale jenom technická. Že pak je přihlášený. Jenom technická. Přátelé, pozor na naivní výrazy. My nemůžeme vystoupit a říct, budeme vymítat exekutory. V ten moment se na nás vrhnou média a řeknou, jako vy jste prostě diletanti, to se tak nedá udělat. Dobrý. Musíme vymítat nehorázní exekutorský pravidla. Ne exekutora jako takového, protože to vám každý řekne, že ten má svý oprávnění ve společnosti. Dobrý, děkuji.